všichni bych vás. Lidičky, hotelový pokoj, jak od králů. A teď hledám svoji ledvinku, vlastně. Abych vás mohl všechny. Jediný, co se nám tu stalo, je, že máme manželskou postel, no a tak se aspoň pomazlíme. Zručně říkal, hej kam, jak to mohli dát tu manželsku, a přitom že napsal, můžete manželsku? Dívejte, dostali jsme press na Anime Fest, že nemusíme někde stát fronty, ale jak jas, ale připadám se s ním jako takže to furt nosím takhle zavřené. Pojďte za námi, užijete si Anime Fest. Jakože můžeš si zahrát nějaké hry nebo tak? Kámo, všechno. Tam je tam někdo, koho bych mohl Tak jo, dámy a pánové, my se nacházíme v Brně na Anime Festu, jdeme si vyzvednout stupenky a jdeme to tam zbořit, protože co jsme? Borci. Kolik je toho, jak jde Podívej. To? Podívej. Čo, teplá gadna zeď. Tak. Tak bude. Tolik jsem nepřečet ani za rok. Vidíte, guys, tady jsme dostali takové kartičky, speciálně pro borce. Jenom pro nás? Jo. A já jsem to dal na To je borec, lidi. To jsou frajer. Dobre. Tak jo, dámy a pánové, my jsme teď tady v kuřácké zóně, může se kouřit jenom tady, ale zatím jako ty pocity jsou fajn, zatím jako tady je všechno tak friendly, hlavně je to venku, takže mi není horko, nemusíme se nikde jako stresovat a zatím bych tomu dal 10 z 10. Kdyby vás to zajímalo, tak já tomu dávám taky 10 z 10. A ne fun story, procházíme se areálem, Filip vytáhne c***o, dá si ho do pusy, zapálí ho a reálně za 20 sekund, kam ani ne 10, se za náma objevil securityák, co řekl, hej, nemůže, ale on se kámo zjevil. Force ghost. Jo, on se prostě objevil. Já sedím na gauči, na hůrce, ne? A ne, hej, Adame, hej, Adame, otoč se, asi se otočil. A on měl kámo nohy dané úplně, že za to. A měl vystrčenou na mě. A on řekl, koukej, čum, a já mu viděl do uší, kámo, reálně, přes ten. Tady je to obrovský. Tady je to tak. Tohle jsou bradavice akorát s anime lidma. Jdeme nahoru, nebudem tu? Tady. Ty bys začal dělat, Tady, úplně takhle. Jsem mobil, můžeš pozdravit do vlogu. Ahoj. Ahoj tak. Kamarádi. No, ukáž, jak jsi podepsal. No, dívejte na to. Výtrajl. Já ti dám filtr na tu fotku. Jak se zatím užíváš? Je to bomba, ti lidi jsou tady hrozně příjemný. Česká stálice vánočního hodování. Jo, co ty Adame, jak se cítíš jako pres tady? Jo. Tak jo, hele, tady jsou nějaký artist alej, tady jsou nějaký obrázky, všecko. Jo, to je to, o čem nám říkala ta slečina, že to všechno přesunuli tady. Yes. Tady se maluje. Tohle vypadá jako nějaká food zona, dá se tu kupovat ňaminky, dobrutky, cvrčky. Ale kámo, koukej, tady je prostě japonská zahrada. Dělejte, že jste udivení, že vás to péče, že to milujete. Jakože já jsem to nečekal, že to bude tak úžasný. Chutnat tohle. A jestli to bude šít, to KSI, tak tě vyzvu na fight. Já věřím, že tam bude, manifestujte. Já nemůžu najít, to vždycky je největší problém. Počka, tady je. Oh, dobrý, yes, hype. Oh můj bože, jo, woo! Skvěle, byla to fakt ona, byla to voda. Potlesk. Lidičky, jsou tu věci. Povedlo se nám uhantit Prime, takže jdem udělat ochutnávku Primu a jestli mě to zklame, tak budu fakt smutný, protože ten hype kolem toho je šílený a dali jsme za to 3 kila za vodičku. No, ukáž to, jsem na to zvědavý. Voní to jak vodička. Voní to jak power grip, ten power up. Neříkej nám pocity, my to chceme první ochutnat. Dobře, tak takhle. Pošli to dám. Nesmíš to vyjádřit a potom to popíšeme. Voní to fakt jak power up. Tak jo, kámo. Power up, že? Jo. Teď mi zeří. To chutná. Sirup. Proti kašle. To bylo. To chutná. Jak
něco, co už jsem fakt pil jako děcko, jako fakt nějaký sirup. Takže osobně... Jo, a máš tu... pravdu s tím sirupem. Mhm. Za tu cenu je to hodně, ale kdybych já byl influencer a měl bych takový pitíčko, tak jsem spoko. Takže, asi hej, jakože ochutnali jsme jednu z 10 verzí, že jo, taky. Ty ostatní můžou ochutnat úplně jinak, ale kámo, má to 20 kalorií. Akorát by to mohlo být skleněné, kdyby to bylo ze skla, jak si řeknu 3 kilo, to je dost dobré. Ale nikámo, to je něco dovez tady, no. 3 kilo je dost dobré. Jako v Americe to stojí dolar. V Americe to stojí dolar. Dolar 35 to stojí. Tak to je skvělý, ale tady, tak to je bomba. Jako za dolar 35 je to dobrý. Jakože za dolar bych si tohle kupoval reálně. No a tam jako musíme... Nevím, jak chutnají ty ostatní příchutě, tohle mi ale přijde jako příjemný. A mohl bych jednu takovou specifickou věc šrekovskou? No, to nevím jako, no. Řev šreku. Můžeme jako, že jo. Skvělý. Mám to nějaká předovat. Tak my jsme s Tomášem dojeli na hotel, dáváme nabíjet kameru, baterky, nabíjeme sebe. Dali jsme si spršku, refresh a budeme mířit zase zpátky na akci. Kamená rámen, prej nejlepší rámen, co tu můžeme mít. Jo, tady je fronta a chápete. A nám to nevadí, my jsme prostě, co, borci, my to počkáme. Ne, fakt se na to těším, protože tady na tomhle stánku je největší fronta ze všech. Takže budeme tu možná třeba 20 minut. No hej, možná i 23 minut. Víš, jak fungují fronty? Ne. No, když něco chceš, ale chce to víc lidí, tak se postaví do řady. Tohle to je takzvaně... Kakashi ramen. Ano, jsou tam krevetky, krásné, ale oni to tak... Čínsko polívkové. Vzo. Fakt jakože, čuchni si. Jo, to dělá ta ryba. To dělá ten list. No a my s Filipem máme kuřecí. A jdu tastenout, jo? Já s tastení. Jdu tastenout nudlíčky. No zatím, jako nudle, strašně mít. Jako fakt, je to mydlu? Jo. A taky vlastně krevetovi. Nám ten kuřecí voní hezky. No tak dej hodnocení, už mu taky hlad. 4. Jako za mě ten kuřecí je v poho. Nudle. Mít. Ale chuťově je to dobrý. Jakože sedmičku, no. Kámo, víš, jak chutná to maso? Jak jsou takové ty čínské polívky. Takové ty víc fancy. Kde máš to usušené to maso v tom, jak to chutná, tak zkuste líp. 6,5-7, no. Za 200 pade. Za tu frontu. Za tu frontu. 6, no. Já dávám 4, ten můj fakt hrozný. Vidíte lidi, furt se smějem. Je to ty úplně super, vy smáte. Hej, počasí super, sucho celkem. Takže zase prší, my jsme se šli, co jsme nechtěli, protože jsme nechtěli dělat. Už nás znáte prostě, to už je takové, to už je taková tradice. Jdeme prozkoumávat dál, jdeme na okurčičky, v pitliku je ochutná, takže to jdeme najít a ozveme se vám. Zatím tady furt dáváme fotky a venku dal Sergej, takže jsem spokojený. Dámy a pánové, objevil se random unboxing. A v pozadí hraje Sergej B. Dostali jsme tady japonskou verzi Pokémonu Go, jo? Takže se to jdeme otevřít. Doufám, že tam padne nějaký dobrý pool. A jo, vyhrali jsme love! Můžu to tady někomu dát? Děkuju. Tak jdeme. Ježiš, pardon! Máme tu Magikarpa prvního. Oh, ok, kámo, nevím, co nám to padlo. Ale padlo nám Včko. A počkej, ještě tam jedna karta. A... Spokojený? Jo. Skvělý, kámo. Very good. Tak jo, guys. V pozadí nám hraje Sergej, což je nejlepší hudební podcast, jaký jsme mohli mít. A jdeme ochutnat okurku, kámo, nějakou extra kyselou. Máme prej nějaký dvě bambusový koly, který prej nechutná jako koly. Takže jdeme na to. Čím začnem? Okurkou začnem. Okurkou? Jo, okurkou začneme. V čem ta lidi na to, jak to vypadá? To je prostě pickle. Chce jen kousek, jo. Kváša. Ale jak zmekáče. Jo. Ale velká. No sugar. Tak uvidíme, jak to bude.
kecali, že to nechutná jak kola. Kecali? Ochutnej. Chutná to jak kola? Ale fakt to chutná jak kokos. Alespoň to moje. Tohle nechutná jak kola. Yes. Tohle je jak kola bez cukru. Tuhus lidi, jej! Jaká je ta? Vysvětlíš, jak se pije? Jste to viděli, teď vám to popíšu ještě. Hej, tahle je jak kola. No, tohle je jako kola. Ale když chcete pít a už máte něco otevřené, když nemáte, jak to otevřete, ale když to je otevřené, tak si udělá... Dáte to do pusy a pak polknete a můžete pak znovu... Díky tomu vím, jak se pije. Hej, tak jestli slyšíte ty lidičky? Já doufám, že přijde moje oblíbená část. Všichni byli za... Co jsem? Zas. Teď udělal s okurkou. Víte co, ta kurka byla fakt hnusná, tak jsme ji prostě vyhodili. A co, jsme tu, abychom se tenhle den užili a ne abychom se hejtili. Byli jsme tady za tenhle balíček 309 korun, tak jsem zvědavý, jestli se nám to vrátí nebo ne, a nebo to bude pás, nebo jsme prostě splachne, i když ne, ten začátek je fajn. Tak jsme mám 1, 2, 3, 4. OK. Nazdar lidičky, jsme koukali na Greala, bo to je kamož náš. A dneska je poslední den anime festu, my jsme se vyspinkali jak princezny. Já jsem tady tak ještě taky... taky rozbitý trošku. Teď řešíme, v kolik pojedeme domů. Včera v Brně největší fail na after party pro nás bylo to, že když jste vlezli do after, tak už jste z ní nemohli vylíst, nemohli jste se zajít jako ven. Vyvětrat nebo tak něco. Takže my jsme si řekli, že skočíme ven a že zajdeme do nějakého jiného podniku. No akorát nějak nám nedošlo, že v Brně ve dvě v sobotu všechno už bylo zavřený skoro. A když něco bylo otevřený, tak to prej byly nějak jako pajzly úplně. Ale to jsme ani nevycházeli ve dvě, to už jsme vycházeli z toho bedu třeba o půl jedné. No a všechno bylo zavřený, tak to jsme si říkali, to je také smutné. Na hotel nějak pod druhý, ne, kolem třetí asi. No nějak tak. Ušli jsme jak pejsci a teď míříme na další den anime festu. Máme tady neděli. Máme tady přesně tak, máme tady neděli, je poslední den anime festu. My jdeme splašit nějaký pitíčko, jdeme tak chillovat, jdeme tak navajbovat ten poslední den. A pak jdeme domů, no. Tam ho vidíte, tam je anime fest. A mám pocit, že reálně ze všech tří dnů teď v neděli je to nejvíc lidí. Fakt? Jakože kámo, jak jsme šli tam tudy, tam ty haly, ty hlavní, tam je úplně namrd lidi jak svině. Hele jo, co bychom chtěli jako podotknout za ty dva dny, za ten pátek a sobotu, co tu jsme. Vy jste se s náma fotili non-stop, my vám děkujeme, že jste za náma přišli, že jste za náma přišli pokecat pro fotku, pro podpis, pro cokoliv. Byli jste skvělí, ale bylo vás tolik, že budeme rádi, když nás označíte na Instagramu, pokud máte nějaký fotky, a vás ani na prste hned dokážu spočítat, kolik vás bylo. Takže děkujeme moc, byli jste fakt skvělí a tato akce jako pro nás byla asi jedna stop, kterou jsme jako zažili. Zatím jediný, z čeho jsem jako trošičku zklamaný, bylo to jídlo, co jsme ochutnávali. Protože jako Naruto, co jsme to dávali, ne, ramen, to Naruto ramen byl jako hroznej, jako sorry. To byl v pohodě, ty jsi měl zoo. No já jsem měl kámo, jakože to bylo prostě blank, to nemělo chuť vůbec. A jenom si dal koule. Jdu ochutnat koule. Slaný karamel. Slaný karamel, no ale z čeho se dělají ty koule, to tam bylo napsaný. To bylo nějak koblížek, kámo. Dej test. A voní to jinak. Čuchni. To voní jak pyroch. Že? Voní to tak... Voní to tak... valašsky. Jo, zkus to. A to době jak hovna. Já se nedám, kámo, nám je to asi... Já jsem taky furt zajebaný se snídaně. 8 z 10. No pak uděláme ochutnávku Regiojetu.